já jsem z toho chtěl vybrusit tak, že ke korekci dojde určitě, protože tady samozřejmě korejku už vždycky. Každopádně do konce roku na hlavních trzích, ať už ve Spojených státech amerických nebo v Evropě, tak si tak nějakou významnější korekci nevidím. A zase nezbývá nic jiného, než teď přejít k centrálním bankám. A vlastně, když se podívám do Spojených států amerických, tak tam vidím opravdu nebývale silný růst akciových trhů. Až člověk si říká, jako čím to může být způsobeno. Samozřejmě z velké míry je to způsobeno tím, co dělá americká centrální banka, co dělá Fed. A jaké je největší riziko asi teď podle mě, kdy dojde ke korekci, je, až Fed opustí tu politiku, kterou vlastně provádí od roku 2008, pokud se nepletu, až definitivně ukončí kvantitativní uvolňování, ale až začne uvažovat, nebo už uvažuje Fed, ale až opravdu dojde k tomu, že bude mít zvýšit úrokové sazby. Tak tady vidím takový klíčový bod, kdyby mohlo dojít k významnější korekci, a obávám se, že pokud by například Fed nějakým způsobem nad tím trochu ztratil kontrolu, nebo by došlo k nějaké panice na trhu, že to nebude jenom korekce, ale může to být, nechci říkat smršť jako v roce 2008, ale výraznější korekce určitě. Petře, Mirek zmínil ty rostoucí, stále rostoucí, na nové a nové rekordy rostoucí americké indexy akciové, takže já se zeptám konkrétně na akcie, na americké akcie. U nich čekáte nějakou korekci, výraznější korekci do konce roku? Výraznější korekci nečekám, protože ten růst akciového trhu, ano, má nová maxima, ale není to žádná spirála, nějaká vývrtka nahoru, typu to, co se třeba dělo na Stříbře od roku 2009, kdy to prostě nesmyslně vylítlo, pak to samozřejmě podobně nesmyslně spadlo. Ten růst není úplně nesmyslný, jestli se opravdu potvrdí oživení americké ekonomiky, tak nějaká ta predikovaná PE ratio jsou na jenom drobně nadprůměrných hodnotách dlouhodobě. A pokud budeme teda předpokládat, že ten růst se potvrdí, tak může být doprovázen i samozřejmě růstem akciových trhů. Tak uvidíme, jak to dopadne, ale také podobně jako Mirek, nečekám žádný dramatický propad o více než 20%, určitě ne. K růstu těch amerických akciových indexů nebo akcí obecně v poslední době přispělo několik zajímavých IPOs nebo nových titulů na burze. Samozřejmě tím nejsledovanějším, ale jsme v poslední době, byla Alibaba. Překvapilo vás, jak velkým úspěchem, alespoň krátkodobě můžeme hodnotit, velkým úspěchem to skončilo? Nepřekvapilo, je to fenomenální úspěch, ale hlavně z toho důvodu, že Alibaba, to bylo IPO, do kterého se zapojil celý svět. Prostě drobní retailoví investoři z prostředí do svého pokoje u počítače tam nainvestovali obrovské peníze, protože se o tom jako opravdu mluvilo jenom v pozitivním slova smyslu, takže to udělalo rekordy. Ale domnívám se, že pokud se objeví v Alibabě nějaké negativní informace, tak tohleto obrovské množství těch retailových investorů to klidně zase může prodat a může z toho být zase fenomenální neúspěch, jo, nebo fenomenální propad. Já neříkám, nechci to přivolávat, ale prostě obvykle to tak bývá, že pokud se do nějaké investice zapojí kromě těch profesionálních investorů, reprezentovaných penzijními fondy, podílovými fondy, pojišťovnama a tak dále, profesionálních investorů, tady se tam zapojí velké množství amatérů, což si myslím, že je případ Alibaby, takže to může mít raketový růst, ale i raketový propad. Vy jste vsadil na Alibabu, nebo radil jste sázet na Alibabu? Ne, dostal jsem několik těchto dotazů a říkal jsem, pokud opravdu chcete jít, tak si to kupte, rychle vezměte profit a pryč z toho.